Matějou jako hráme, poznáme se už strašně, strašně dlouho. Takže já vím, co robí za věci, já vím, že když něco robí, tak to robí dobré. Jako. Tento projekt mi vrával, no, že má taký nápad prostě napísat dětské pesničky a vesmír, protože on je jako do vesmíru úplně málo. A potom mi to až raz pustil v autě, na to si pamatám, když mal ty demáče. A to bylo úplně super. A hlavně tam byly ty texty prostě. Jsem vůbec nechápal. Ty texty jsou úplně skvělé. Takže už tam jsem prostě věděl, že to prostě bude úplně prostě v pohodě. Žádný kong tu není, já bych to musel dovést tady tu velký kong, ale prostě já to tam někde, víš, tom, tu. Křičí splný, něco tam brumáli. Ne. Že lehčí obíhat by měli. Ty, co váží víc. Každá obrovská říše má svého vládce. A v této soustavě jsem to já. To je moja gitara. To je krásný zvuk. Jsi životný. Hotový. Tak, dobře, jdeme na to. Trojka. Ještě, kluci, ještě jednou, ještě dvakrát, zastavu. Ještě jednou. Čtyřikrát. Mám tu oceán, i pevně, i tu horko, i chládek ve stínu. A tak. Víš? Dobře. Marketko, já bych byl šťastný bez seba, kdyby bydlí tady rád, mal rád vlastně rád. Rád na jednom tónu. Nás každý den tlesk jako vytiahnuť, vyčistiť a napasovať. Editovat. Hele, to bude příplatek, ne? Jasně. Neuveritelné, opravdu, naozaj. Poznaj si mě. To? Čtyři planety v blízkosti slunce, obíhající role. Říkáte o mně věci takové, o jakým chcete snít? Aj kurva. Já jenom světlo slunce odrážím. Jak jsem na to přišel? Mě to baví prostě. Teď mě zrovna hraje tvůj Merkur, víš, to už. Aha. A fakt je super, že jsem ho podal zohnat prostě těch zpěváků a to tomu dává úplně nový rozměr. To jsem neviděl, protože bych se poslední větek, jak je to, abych mohl, počkej, jak se, teď si nebyl bebi, bebi, nepoč mi, já se nehám, protože jsem úplně hotová, nemůžete se počít z nervózně tam se spotil, jak je to opravdu jako takový sen, jako něco se stalo, něco jsem si vymyslel a teď jsem v sonu. Já se hrozně těším. Jsem umanutý dědek a hlava má prokletá, nepamatuje si, jaká
to znamená, že jdeme dvoj ten tu oktávu spodnu. Ne, on to urobil naopak. Já jsem rád, že jsem se seznámil s neznámou planetou. Planetou Benko. Spolupráce s planetou Benko a život na této planetě, vážení přátelé, byl pro mě procházkou, rajskou zahradou. Pojďte. Super. To je krásný výraz, Ivono, to je prostě takhle to přesně, to zpíváš to dětem a mám... Cokoliv do ní spadne, nikdy se nedostane ven. Na jiných galaktických místech tež nebezpečno bývá. Nerada bych vám ale otráví na dnešní den. Uprostřed noční dráhy obrovská černá díra číhá. Cokoliv do ní spadne, nikdy se nedostane ven. Na jiných galaktických místech tež nebezpečno bývá. Nikdy jsem nepsal texty, nikdy jsem nepsal písničky, takže uvidíme. Zdravím roztomilé planety, za pár let se vracím zas. Nechme chvíli plynout, neuprosně rychle čas. Nechme chvíli plynout, neuprosně rychle